Mladší dorost Černých vlků hostil v Rožnově v ligovém utkání Kroměříž. Po první třetině byl stav nerozhodný 1-1. Domácí ve žlutých dresech se ujali v 6. minutě vedení gólem svého kapitána Rybára. Kroměříž však stihla těsně před koncem úvodní části skóre srovnat. V této druhé třetině měli první větší šanci hosté. Rožnovský gólman Kantor byl ale na místě. Na druhé straně vyrazil dopředu Bednařík s Rybárem, jenže puk za záda Tučka neprotlačili. Ve 27. minutě měli Černí vlci početní převahu. Přesilovku však nedokázali využít. Jediný, kdo ohrozil branku Kroměříže, byl Šimíček, ale bez úspěchu. Přesto tlak domácích postupně sílil. Ve 30. minutě se Rybár backendem pokusil překvapit Tučka. Ten ještě stihl jeho střelu kryt. O 2 minuty později Slezák získal puk na modré, přešel přes dva obránce a jeho přihrávku Jurek doklepl do sítě Hanáků. V závěru třetiny mohl vedení Černých vlků zvýšit Bednařík. Obrana Kroměříže ho ale dokázala uhlídat. V posledním dějství už branka nepadla a tak Černí vlci porazili Kroměříž 2-1. Dařilo se jim i v následujícím duelu s Frýdkem Místkem, který vyhráli 5-4. Ve své skupině ligy mladšího dorostu jsou třetí a v příštím kole je čeká derby v Novém Jičíně.